Dřeva vás, znovu vrát třetí díl z Faktory za kamerou jsem tady trochu toho udělal, ale jak už jsem říkal minul, na konci minulý epizody tohle video natáčím hnedka po té předchozí, takže jsem toho moc stihnout nemohl, každopádně už tady byly další dva nálety za kamerou za těch pět minut, co jsem ty ony natáčel, takže jsem si tady udělal takovouhle obranu, protože jsem si všiml, že vždycky běhají tady odsud, což dává smysl, protože tady máme vlastně hnedka ty bejsky, takže jsem tady nas, jsem naskládal nějaký turetky, takže doufám, že nám uh, nějakou chvíli poskytnou nějakou obranu. Každopádně rozbili mi tady další pec, to nevím jestli bylo ještě v té epizodě, anebo to bylo už za kamerou, každopádně hnedka ji tady nahradím. A doskoumáme si tady konečně ty z nový zbraně, protože ty budeme potřebovat. Uh, a taky by to chtělo už nějaký ty lepší turetky. A jo, ještě jsem zapomněl, v dnešní epizodě si tady vyskoumáme uh, tady tu zeď. A napadlo mě, že by asi nemusel být. Bejt... Jo, e, už je tady další útok, ty jo. Ale víte, že už ty turetky jako se s tím vypořádávají dost slušně. Teď se nedostali dál než sem, takže už je to hodně slušný. Uh, každopádně, abych to řekl větu. Uh, nebylo by asi špatný nápad udělat kolem každých turety vlastně takovýhle očko, třeba i dvakrát, uh, z těch zdí. Protože zdi mají docela dost HPček uh, a vlastně fungují jako obrana, že jo. Takže to těm turetkám dá ještě mnohem větší šanci na to, že je nezničí. Takže to by asi nemuselo být úplně špatný, takže na to potřebujeme dalších 10 červených poušnů, takže ty si netkáme dáme vyrobit. A v dnešní případě bych si taky rád už konečně automatizoval výrobu těch červených poušnů, protože ty teďka budeme potřebovat. Takže doufám, že to dneska všechno stihnu, to, co chci udělat. Každopádně už mě pěkně serou, jako tam debílci nahoře. Vyrobíme si tady ten samopal. víte co, asi ten samopal vyrobím prvně a pak si dáme vyrobit těch 10 poušnů. Teď už teda jenom 8. 7 respektive. Tak, vyrob mi samopálek, prosím. Tu pistolku můžeme hodit do pryč, ty už tady máme třikrát, protože pokaždý, když umřeme, tak nám to vlastně pistolku dá, aby jsme vůbec měli ještě nějakou šanci na přežití. Každopádně teďka už máme mnohem rychlejší zbraň. Tohle to má dostřel 18 a rychlost střelby 10, tohle to má dostřel 15 a rychlost střelby 4, takže je to o dost lepší. Více než dvakrát lepší, takže doufám, že mi to dá aspoň trochu větší šanci na přežití. Taky by asi nemusel být úplně špatný. Jo, tamhle už je vidíme. E, nebylo by špatný si vyrobit tady lehkou zbroj, protože to nám dá aspoň ještě větší šanci na to, že přežije útok nějaký. Protože už mě to nebaví, když pokaždý, když naběhnou, tak mě zabijou, jo. E, my už tady máme, ty už máme plnou pec, jo, paráda. Trapec, plnou čestku uhlí, jo. To je hodně nice. To je hodně, hodně nice. Tak, tady doplníme tohle tady už máme taky asi plno, jo, okej. Okay. Takže se tady semka můžeme hodit už železnou pec co, co má s Železnou tu uh, truhlu jsem chtěl říct, nebo čestku, to je jedno. Tak, tady hodíme 10 těchhle. Uh, možná by asi nemusel být jaký špatný vyrobit si ještě jednu. Uh, jedno, jednu tu, to výzkumný centrum, ať to máme trošku rychlejší. Tady si nabereme nějaký náboj, uh, náboje, ať máme. A hodíme asi rovnou do těch turetek, tu který jsem dal nahoru, protože ty teďka jsou naší největší šancí. <laughs> největší nadějí, tady tyhle ty tu nahoře takže to bychom si asi měli trošku jako zařídit, no, aby, aby, měli vždycky náboje. 23, 22, 17, 16, no už pomalu dochází. Dala jsem do každého, myslím, 25, 20, takže jako za jeden nebo za dva útoky jim, jim to ubralo docela dost. Takže já si tady dám s dovolením jednu čestku, abych mohl rozdělovat. Takže to rozdělíme takhle, počkej, uděláme to takhle, takhle. Rozdělíme to takhle asi na 8, bylo asi nejlepší. Tak a uděláme to takhle, bum bum. Co to udělalo, sakra? To the fuck? Teď nevím, co mi to udělalo. 42, 41, OK, tak to necháme takhle. Boom. Jo, ono mi je to dá sem a já je tam pak nemůžu už kliknout. Jasně, OK, chápu. Takže to budu muset dělat po jednom jak retard, ale nevadí. Nejvíc bych jich měl dát asi tady do těch tak čtyřech, protože ty teďka asi nejvíc toho tady udělají, takže tady do těch dvou tady dáme ten zbytek. Přiňu, že oni vždycky utočí takhle nějak tady odsud vždycky. Že tady mají, tady docela dobře máme umístěný i ty útesy, oni můžou proběhnout jenom tady anebo tady. Tady by to asi bylo nejhorší, kdyby proběhly, ale veď, oni většinou běhají tady tudy, takže to je docela nice, že tady ty útesy máme a i trochu nám i pomáhají, takže to je nice. Tak, vyrobilo se nám další to, výzkumný centrum. Jmenuje se to výzkumný ten centrum, ne? neříkám tomu špatně. Laboratoř, no to je jedno. <laughs> tak, dáme si vyzkoumávat ty zdi. Tak, uh, tohle bonus k rychlosti střelby nábojů, bonus k rychlosti střelby do brokovnice. Ale to potřebuje z toho, ježišma, no tak to vůbec. <laughs> to si asi fakt bude muset automatizovat na no to, abych to takhle mohl vyrábět. Nebo zkoumat spíš teda. Tak, ok, máme 55 zásobníků, ty si asi necháme jen tak, a můžeme jí tam trochu podráždit, třeba i ty kokotky. Jakože máme tady hnedka uprdela, takže můžeme jít vyzkoušet ten náš samopalek. To už je chytá jedna docela dost. Podle mě za chvilku bude další útok. Můžeme na džebejtit trochu. No, už běží, sakraš. Já asi nedost... Já nestihnu doběhnout asi k těm turetám. Hm? Takhle tuplem ne. Tak já radši budu běhat, oni mi sice skoro zabijou, ale tady aspoň máme větší šanci. No, jako docela rychle, rychle umírají, no, když, je, když je stihnu při, při to, uh, stihnu přitáhnout tady k turetkám. No, to už by docela mohlo fungovat, no. Tak, OK. Um, takže už máme zkoumané ty zdi, jakže se dělají ty zdi. Z pěti kamenných cihel, jo. Takže na to budeme třeba hodně šutru, takže by se asi docela hodilo. A to tady nemám moc obrněný, co? Tady tohle ten vršek. No ale budu doufat, že nám tady ty e, postačí. Hodíme semka e, jednu elektrický těžící zařízení. Protože to bude rychlejší než to, co tady máme doteď, jo? Nebo no, měli jsme doteď, tak? A vyrobíme si nějaký ty kamenný cihly. se musí vypálit, teda. Tak semka to hodíme. E, a semka hodíme takhle tohle. A budu doufat, že to bude stačit, no. Ty turetky myslím. Tak, ok. Paráda, ok, takže to tady dáme vypálit teda. Aspoň pár. No, můžeme to naplnit celý, whatever. ten kámen bude. Tak. Myslím, že to spotřebovala dva na každou cihlu. Jo. Nebo ne? 44, 42, jo, paráda. Takže... Moc jich nebude, ale lepší jak nic. Tak, kolik těch zdí už si můžeme vyrobit? Šest, wow. Dím se. Jo, jasně, prostě je to jedna zeď. Wow, <laughs> kolik má hapek? 350, takže to máte jo skoro stejně životu jako ta samotná věž, no to není špatný To není zas tak špatný no Vyrobíme si jich teda dalších pět. dělají se docela rychle ale nej nejhorší na tom bude získávání těch samotných cihel Tak dalších 12 jich můžeme vyrobit, takže to asi jednou udělám Možná asi by bylo lepší udělat takhle zatím zeď, cel celkově takhle kolem a nejenom kolem těch samotných turet, protože to bude asi lepší. Oni to tady můžou zase oběhnout asi, když nevím, jestli jsou na to dost chytrý. To uvidíme, I guess. Tak. Doplníme tady uhlí, jestli bude potřeba, protože teď ho u sebe máme fakt afec. A tak aby, asi bych se měl podívat dolů, jestli tam náhodou už taky nedochází, no vlastně, že dochází. Tak, naplníme tam rovnou celou Česku, já se zase napiju. Tak, paráda. OK, tak můžeme se jít podívat zase k enemákům. Jo, ono se to vypaluje docela rychle. Další 22 zdí, to si hnedka dáme vyrobit. Tak, ukáž, neplánuju tam další útok. Ani bych se tomu nedivil. No moc jich tam asi takových není zatím. Každopádně zabít je asi zatím nebude úplně možný, protože na to bychom potřebovali lepší zbraně. Vzáž granáty, ty jsou dobrý na začátek. Každopádně s tím samopalem už se dokážeme i trochu bránit, tak můžete vidět. Každopádně proti tady těm basekám toho asi teďka zase moc neuděláme, no. Ale můžeme to zkusit. No zrovna tady tu jednu bychom teoreticky mohli zabít. Jakož už tady po nás ani nejde moc a nemáku. Takhle z dálky, když do ní střílíme, ty ale, ale žere těch zásobníků jako fakt hafec. Ok, paráda. Jedna bejska zničená, to je za čtyř, nebo no, čtyři tam byly. No, můžeme zkusit rozbít teda, no. Takže už nám fakt dochází ty zásobníky, já se budu muset vyrobit další. Pár z tady dáme vyrobit, tak. Můžeme pokračovat. Tady na nás běhá jistý druhý bejsky, očividně. Moje no, nevím, odkud tam po mně běhá, ale to nevadí. Tak, další bejska zničená, paráda. Tady ten hajzl dává docela velký damage, co si tak pamatuju. Jo, už po mně střílí, ale docela lehce se mu zase vyhýbá, když si budeme dávat bacha, takže si budeme dávat bacha. To, je to jsme spotřebovali u všechny zásobníky, co jsem si vyrobili, jo. To nevadí, zničíme aspoň ještě jednu. Na to by mi snad zásobníky měly stačit. Paráda, ok, tak už tam zbývá jenom jedna, ale já se radši stáhnu a budu si doplnit zásobníky, doufám, že jich tam dole už budeme mít docela dost vyrobených. Jakože bych tam mělo být docela dost vyrobených, takže to asi úplně nouze nebude. Tak, kde to máme až? Tady, 150, takže to bude bohatě stačit, jo. OK, to bychom měli. Máme těch 22 zdí vyrobených, takže je tam dojdeme ještě hodit pro jistotku. Tak. Počkej, on byl nějaký útok? To je z vrchu, asi útočili. Ukážu, to tady radši udělám takhle. Tak, to by mělo trochu zajistit bezpečí jední turetky aspoň. Tak, tady jsem jednu zeď zapomněl, takže já ji tady radši zničím a hodím míč sem. pro jistotku. Tak, paráda. Tebe opravím. Tak, OK. Tak jo, to, moc toho kamene to nevyrábí. Toho budeme potřebovat asi víc, jestli si chceme zajistit nějaký bezpečí tady. Jakože to bude asi potřeba, protože ty útoky budou jenom těžší a těžší, že jo? Ty se asi zlehčovat nebudou úplně. Tak, um, kamene zdi dokončeno. Nemůžeme si už vyrobit nějaký lepší zbraně, jako granáty nebo takhle na to asi bude potřeba už ty lepší uh, poušny. Se na tady na to podíváme, tady to jsou jenom čistě upgradey. Takže to asi ne. Nebo upgradey, čistě jako jenom procentuální upgrade, tak abych to řekl líp. Tak ty už jsi plný, ok. Ty už taky za chvilku asi budeš plný. No, z půlky dejme tomu. Takže si asi automatizujeme výrobu už těch červených poušnů. To asi nebude úplně od věci. Um, takže vyrobíme si Na, Vyrobíme si jich pět, ať máme do zásoby nějaký Tak budeme potřebovat nějaký překladače, takže ty si taky rovnou vyrobím A nejspíš tady budeme potřebovat víc pecí zase, takže to asi rovnou taky uděláme Zásobníků už máme docela dost vyrobených, takže o to by taky snadnou nouze neměla Tak Pece, pece, pece Dalších desecí dáme vyrobit, protože proč se krane? Takhle stačí počkat, než se nám to všechno vyrobí Teoreticky bychom mohli zkusit zničit tu poslední bejsku turetkou. Že bychom ji tam dali někam. Když ono by ji hnedka rozbil ten plivač, takže to by asi nebyl úplně nejlepší. Ale půjdeme tu bejsku poslední rozbejt, rozbít, protože máme aspoň o jednu bejsku mini, o kterou se musíme starat, že jo? Takže ji tady hnedka rozbijeme. Aj, zprava jde útok. Zkusíme je nakajtit tady aspoň na ty, na ty turetky. Pojďte za mnou. Tak, hodný a potřebujeme je nahnat semka, k turetkám. Běž, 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 běž. Dobrý, to bychom měli snad stihnout, než nás zabijou. Jo, no, paráda. Tak, cípněte svině. Uf, uh, bylo to těsně, ještě, ještě, že, jsem se zrovna na tu mapu podíval, ty jo. <laughs> Jenom jsem tam viděl takovej, ty jo, obláček červených teček, ty jo. Každopádně zvládli jsme to v pohodě, takže aspoň, že tak. Tak, Tady se tvoří hnedka další útok, ale ten, o ten se snad vypořádáme s, sami, nebo s tím se vypořádáme sami, tak, paráda. Tak. Není divo, že oni na nás nabíhali tak často, když tady máme hnedka tři bejsky vedle sebe, ty jo. No a teďka už jenom dvě, protože jedna už je zničená. Paráda. A ještě musíme rozbít tebe. Jau, ty on předměřuje, aha. Jau, jau, jau. Paráda, easy. Tak, tady máme další base, -ku. tam už jsou dva plivači. A jak to vypadá tady? Tam je jenom jeden. Ale fakt by to chtělo prostě nějaký lepší zbraně, protože tímhle s tím si moc ne to nepomůžem. Tak, dáme si vyrobit další turetky a zkusíme uh, naplánovat nějak trošku líp strategický ten příští útok na další bejsku. Něco mě napadlo, takže vám to za chvilku ukážu. Nevím, jak to bude fungovat. Doufám, že to nebude absolutní fail, jakože určitě bude, jak se tak znám, no, ale nevadí. Paráda, takže tohle už máme všechno vyrobený. Takže můžeme začít vyrábět ty samotné uh, červené poušny. Takže na to budeme potřebovat uh, ozubený kolečka. Ozubený kolečka. Tak a co tam potřebujeme dál? A měděný plát, takže to by mělo úplně bohatě stačit takhle. Uh, a dáme tady takhle. No, zatím, zatím uděláme jen ty ozubený kolečka, ať to máme. Takže takhle. Tady hodíme tebe, takhle to navedem. Paráda. To nám bude vyrábět ozubený kolečka. Ty nám to bude házet tady na ten, na pás. A do toho pásu přivedeme ještě tady kopr. Tak, budeme potřebovat víc pásů, takže ty si dáme hnedka vyrobit. Těch bude potřebovat hafec. Tak. A to navedem takhle bokem. Bum, tak. Hnedka uvidíte, proč tohle jsem udělal takhle. Tak, uh, tak k tomu budeme potřebovat přivést ještě energie, teda samozřejmě. To nám už bude vyrábět. A vidíte, že ty ozubené kolečka to dává jakoby uh, na tu horní stranu pásu a ty kopry to přináší na spodní stranu pásu. Takže tímhle tím způsobem my vlastně můžeme pás využít na dvě věci, což je pak docela dost důležitý v pozdější hře. Tak použijeme to rovnou na tři, protože to by mělo myslím bohatě stačit. Tak a tady vám ukážu ještě jednu vychytávku. Když máte vlastně více tady těch montoven a chcete vlastně překopírovat jenom ty recepty, tak dáte shift, pravý tlačítko, tím to skopírujete a pak jenom levým tlačítkem se shiftem klikáte na ty další montovny a krásně je to takhle všechny namodifikuje, modifikuje, stejně jako jste měli tu první, takže to je docela nice. Tak, tady hodíme takhle ještě takhle. Co jsem teďka řekl za hovedinu, to zase nevím, ale whatever. Tak a tady si hodíme další chutku. Nebo minilouder teda, tak um, a čestku budeme potřebovat, musíme si zajít pro dřevo, protože už ho už žádný nemáme tak trochu jako, tak uh, a tady ještě musíme zapojit elektriku, tak a vidíte už nám to krásně uh, vyrábí ty, vyrábí červený poušny, což je hodně hodně nice, tak tady si hodíme pro jistotu jednu tu, jednu tu redku, protože jistota je jistota, i když semka by se teoreticky neměli dostat, ale i tak, i tak si ji tam radši dám. Tak tady si nabereme nějaký Iron. Um, já jsem říkal, že semka přidám nějaký Pece. No, nevadí. Budu doufat, že to bude takhle stačit. Hodíme si semka ještě uh, výrobu. Výrobu toho. Um, no, jak se to jmenuje? Těch zásobníků. Tak a tak. Tohle to celý zapojíme. Musíme bohužel zase na dvakrát, a tady si hodíme teda ty zásobníky, protože ty budeme prostě potřebovat pořád. Já paráda, ty dva překladače bohatě stačijou vidíte kolečka, taky bohatě stačí. Jo. tady dáme vyrábět asi jen takhle dva stáčky to bude zatím stačit, tak vyrobíme si další další ty turetky tak Bo, škoda že, nebo můžeme, nemůžeme no já jsem myslel že škoda že v takhle v inventáři si nemůžete uh, takhle jakoby, jak bych to řekl, rozdělovat ty ty věci že se to všechno stakuje do jednoho ale to nevadí tak zbytek si dáme sem. Vezmeme si čtyři turety, počkáme, až se nám teda vyrobí. A zkusíme trošku efektivnější ten útok. Možná už asi chápete, co chci udělat. Prostě si dám za sebe čtyři turetky a vždycky, když se po mně rozběhnou, tak jenom zaběhnu za ně a ty turetky to doufám, že postřílí. Okrát nevím, jestli byl úplně dobrý nápad jít sem v noci, protože skoro nic nevidím a vy už tu plemné, protože YouTube ještě je na tom desetkrát hůř, co se týče Uh, co se týče tmy. Takže doufám, že něco vidíte. A ah, tady už se plánuje další útok, takže rovnou si tady hodíme takhle ty čtyři turetky. Tak rozdělíme si do nich ty zásobníky. Tak je dobrý, že ty turetky nepotřebují uh, žádnou elektriku, takže takhle můžete úplně v pohodě využít i v tom o oh, kurva. Dobrý, ale jsou nabejtěný na mě, takže ty turetky by to rozbít nemělo. Paráda easy tak. A vlastně takhle to vždycky budu dělat. Když takhle by mi možná mohli krýt záda, kdybych je posunul trošku víc dopředu. Tak by to chtělo rozbít toho splitra. A pak už ty turetky můžeme dát víceméně k té e bejsce, že jo. No, paráda, tak. A teď už ty tu, protože myslím, že ty spytři se už nerespawnujou Takže můžeme si tady vzít krásně zásobníky Zásobníky, tu Tak Zase si jich asi nabereme takhle, 80 těch zásobníků Tak Hodíme je trochu blíž no, počkat, prvně vystřílíme Já bych možná mohl zkusit něco To byla asi blbost ale hodíme si tu redku sem. No tak, polož to. Ty demente! Tak. A proč střílíš ty vole do toho, do té bejsky? No nevadí. Ona no, to asi útočí prvně do toho nejsilnějšího enemláka. To tak vypadá. Tak. Jaký má radius takže tu turetku můžu hodit třeba sem a ještě by mě měla krýt ta předtím. Tak, paráda, bylo by něco jednodušší, když nad tím trochu zapřemejšlím, nad tím útokem, než ho udělám. Tak, potom už jdu sám, ale to mi zase tolik nevadí. No a když tak, nebudu zbytečně plítvat tolik nábojema svýma. Hodíme sem k další turetu. Paráda, easyčko. Takže to máme po další uh, enemy base, takže teď už tady teoreticky je jenom jedna, že jo. V okolí nejbližším. A to je tady ta. A to je asi největší ze všech tady těch basek, co tady v okolí jsou. Takže na tu zatím nepůjdu, protože teď už sebe nemám moc zásobníků. Takže to by nebylo úplně nejchytřejší po nich hnedka jít. Takže radši se trochu stáhnem. A radši se podíváme, jestli mi vůbec ten Iron stíhá, protože... No to se můžeme podívat takhle, že jo? Spotřeba je na 156 a výroba na 230, takže pořád by nám to mělo stíhat. Plus minus. Um, jo, vypadá to, že to stíhá v pohodě. Každopádně dochází nám tady palivo, takže to tady musíme rychle doplnit. Na to jsem úplně zapomněl, že nám taky může vůbec někdy dojít, jo. Tak, potřebujeme koul. Ten už asi tak bude zase plný, jo, klasika. Takže ten si tady hnedka všechno vezmeme. 16 koulů, hm, to není špatný. Not too bad. Paráda. Tebe ještě doplníme. Tak, easy. To bychom měli. Tak, tady toho je taky docela dost, takže o to se za to, tolik starat nemusíme. Tady doplníme koulík, tak a pojďme se podívat kolik máme k stounu vykopanýho. Typu, že moc ne, no trochá tam toho je. Semka bychom ještě mohli taky dát, protože tam odsud asi nemáci nepoběží. Takže tam se o, tu, o to starat za tolik nemusíme. Tak dáme tady vypalovat další kamenný cihly. Jakož ty budou prostě potřeba teďka si zařízení mám u sebe nějaký, ty elektrický nemám. Takže ty si musíme vyrobit e, a půjdem si asi rovnou automatizovat ten kámen. No, budeme si ho automatizovat. Je to nutný. No, můžeme si dát zkoumat něco. Takže to hnedka udělám. Možná bychom si mohli vyrobit další dvě laborky. Ať to máme ještě rychlejší ten výzkum. Takže asi tady naberu nějaký iron. Tak, vyrobíme si dvě laborky. Uh, Neveme jestli nám budou stíhat ty generátory, jestli si náhodou taky nemusíme vyrobit další. Já už teď nám nestíhají, takže si vyrobíme další boilery a další dva generátory. A to by mělo stíhat absolutně v pohodě. Tak, bum, bum. Paráda. Můžete vědět, že jsem si vyrobil o dvě víc, než uh, jsem říkal, že si vyrobím, ale to nevadí. Um, ale já to takhle asi mít nemůžu, protože já teďka nemůžu napájet tady ty Já A tomu budu muset dát mezeru mezi to. Takže to musím udělat jináč. Takže já si vezmu jednu pipeku, nebo vyrobím respektive jednu pipeku. Tu hodím sem. Eh, hodíme se tady boilerek. Já ho mám tady. A generátory hodím až semka. Bum, bum. Tady si hodíme takhle a takhle. Tak, a takhle by to tam mělo fungovat. Tak, teď se tady musíme jinak ale zapojit ten koul. Takže, to uděláme asi Takže si vyrobím chutku jednu. A nebo ji mám vyrobenou, asi spíš ne. Takže ji vyrobím. Plasty taky mám, takže to by mělo být v pohodě. Tak, tady to takhle navedu. Tady hodím čestku. Do té hodím nějaký koul. S ní povedu chudku. Bum, milion teda. Tak, a tady hodíme překladače, jenom bum, bum, bum. Tak, paráda. Ty tady připojíme. Tak, to by mělo všechno začít krásně fungovat. Easy. Tak, ukáž, jak jsme na tom více než v pohodě, <laughs> dalo by se říct jednoduše. Tak, ok. Takže můžeme dát teda něco zkoumat už, ať to stíhá. No já jsem říkal, že se vyrobíme další dva, dvě laboratoře, což už jsem udělal teda, takže to a takhle sem. Sem, vím, vím, že to vypadá hrozně, <laughs> ale bude to fungovat, takže to je to nejdůležitější. Tak, tady si rozdělíme ty čtyři, nebo rozdělíme to na čtyři ty. Um, překládání se, klikni zde na to, nepotřebuji žádný tutoriál, tyhle. Tak, bum, bum. Tady si vybereme všechny ty kamenné cihly a můžeme si rovnou dát vyrobit nějaký uh, zdi. Tak, a my si dáme něco zkoumat. Takže, co si dáme zkoumat? Bonus k poškození. No, já nevím, jestli ty bonusy si mám dávat. Ono se to sice bude hodit, ale nevím, jestli je to také úplně potřeba. Jako 100? To je docela dost, no? Takže já dám radši zkoumat něco jiného. Dáme si zkoumat tady tohle, protože rozdělovačky se mi budou docela rozhodit. Tak ukáž, kolik mi jich to tady stihlo vygenerovat. 50 dalších, takže ty rovnou taky dáme dovnitř těch laboratoří. Tak, bum bum. Come on. Tak, Bum bum. Tak, easyčko. 38 a 37 v každý. Více než v pohodě. Paráda. Tak, Světla by se taky asi docela hodily, abyste vůbec něco viděli. Můžeme si dát vyrobit i už lepší pásy, což se asi taky bude potom hodit, ale teď to není úplně potřeba. Co je tohle? Sto? Filtrovací překladač, no taky nepotřebujeme. Steel. Hm. Ten se asi taky bude hodit. Ten se rozhodně bude hodit, ale dáme vyzkoumat ty lepší pásy zatím a potom ty světla asi. Tak bych to věděl já. Tak, tady ty zdi, co tady máme už vyrobený, tady můžeme takhle poskládat krásně kolem eh, těch turetek. Tak, a rovnou, může, může se to napojit na ten útes. Vypadá to, že asi jo. Tak, no tady to navedu nějak takhle, whatever. To by mělo snad fungovat, pokud na nás budou nabíhat, ale oni teďka docela dost nabíhají tady přes tu, uh, protože vlastně jediná base v okolí, kterou teďka vidíme, tak je tady, jo? A odsud teďka sem nabíhají nejvíc, takže ta by se docela hodila uh, zničit. Ale... No nebude zase tak jednoduchý, jelikož to je zatím ta největší bejska, co tady máme, ale můžeme to i zkusit, když tak umřem při nejhorším, že jo? Ale už tady asi byl útok, kterýho jsem si ani nevšiml, oni asi naběhli odsud, když ještě, že tady máme ty turetky, jo. <laughs> a ještě, že jich naběhlo tak málo, protože ty jo, by jsme tady do to, docela dost toho ztratili. Tak já jsem tady zapomněla to mezení. Každopádně máme více než dost zásobníků teďka, takže myslím, že teď nebude problém se jít vypořádat s těma hovádama. Docela dobrý spawn ropy tady máme, jako co se týče útesů, tak je na hovno úplně, ale máme to dost blízko baseky, což se hodí vždycky. Tak a tady máme tohle. Takže, já si tady naskládám zase nějaký turetky takhle dozadu. Kdybych náhodou se potřeboval stáhnout, tak ať máme nějakou podporu. Paráda, tak. Trochu je nadžebejtíme, pojďte za mnou. Paráda, tak. Asi prvně se zase můžeme zbavit těch splitrů. Jak oni se jmenují spitři nebo splitři, já teď nevím, já tomu říkám jak chci. Plivači, malý červ. Whatever. Plivač je lepší. splitr prostě. Splitter. Tak, rozbijeme tu jednu baseku, jelikož na tu tady můžeme úplně v pohodě. Tak. Šup, šup. Umři. svíno jedna. Paráda. Takže jedna ze tří hotová. Moc basek nemá, ale jsou tady ty dva červové velký, no nebo malý teda. Což není úplně dobrý, protože ty dávají damage jako to prase. Teda proč vždycky, když na mě jeden, tak po mě musí jít i ten druhý ty vole. Dosah má jak prase. Chci někam sem, ty jo. Tak, jeden down, paráda. Come on, umři už. Tak, paráda. Takže semka už můžeme naházet nějaký turetky, který se mi o toho postarají. Takže rozbijem tady ty čtyři, co jsem semka položil. Dáme je trochu blíž. Tak, Paráda. Ty jdou do basek už, ale to nevadí. Já je krásně pokryju. Paráda, jížičko. Takže to máme po animacích, žádný teďka tady nemáme, takže teoreticky by po nás nemuseli už běhat, protože uh, jakože <laughs> tohle uh, znečištění už se dostává docela daleko, kam už ani my nevidíme, takže teoreticky tam nějaký animace být můžou, ale ne, už by to nemuselo být tak hrozný s těma útokama, jako to bylo doteď, nebo spíš tak frekventní, protože teď pokud budou animace až někde třeba tady, kam už my nevidíme, tak za prvý bude dost dlouho trvat, než k nám doběhnou a taky se k ním ani to znečištění nemuselo dostat ještě, takže asi tak. A jak jsme na tom s energií, protože pokud dobře, tak bychom si mohli vyrobit docela dost dobře. Takže si můžeme vyrobit i nějaký tady radary, který nám budou objevovat mapu bez toho, aniž by my jsme tam museli jít. Takže já si tady vezmu nějaký uh, iron platey. A vyrobíme si jich třeba pět, i když to by bylo, možná byl asi trochu overkill, ale zkusíme je dát. Nevím, jestli nám pořád ještě energie potom bude stíhat, to musíme vyzkoušet. Tak, počkám, až se mi pěkně všechny vyrobí, jo. Um, já si půjdu asi vzít všechny ten stone, co, jsem mi, mi tady natěžil. Vím, že jsem to chtěl jít tam automatizovat ještě, ale na to teďka prdím. Těžící zařízení jsem si na to ani nevyrobil, whatever, tak. Dáme tady další, další vypalovat, paráda. Tak, každopádně, co si můžeme dát dalšího zkoumat? Allow inserters range to be configured. Takže tohle to nám vlastně mm, zlepší přizpůsobení těch insertů nebo překladačů. Teď vidíme, že tady máme jenom čtyři kolonky a myslím, že nám to pak dá ještě jednu do každé strany. Tady tenhle ten upgrade, jestli si správně pamatuju. Um, jo, offset ten se taky docela hodí, ale ten my ani nebudeme za stojík používat. Ten jsem nikdy na nějaké straně používal ani sám, takže pochybu, že ho budeme používat tady. Tady na to už potřebujeme zelený pouštěn, že na to se nemá cenu ani dívat. Dáme si vyzkoumat ty uh, světla, ať to máme. Tak, pět radarů. Ok, zkusíme, jestli nám budou stíhat teda. Silně o tom pochybuju, ale stát se může cokoliv. Já to jsem úplně zapojil na piču, ale to nevadí. Tak. Bum. No tak, to. Tak. Tak. A připojíme je k energii. ukáž, stíhá to? Vidíte, že ty radary mi teďka <laughs> žerou, jakože je docela dost nejvíc i 23 těžících zařízení než je tolik jako pět radarů. Každopádně oni jsou docela dost důležitý, obzvlášť pokud právě potřebujete najít nějaký enemáky, já teďka nevím zrovna kde pracují. Um, neukazuje to tady. Průběh skenování sektoru. Oni vlastně se vyberou jeden takhle čtvereček, který oni uh, za nějakou chvíli vlastně objeví. Bez toho ani byste tam museli jít. Ono to jde na té mapě občas vidět. Jo, vidíte, že tady takovýhle ty světlejší. To jsou teďka právě těch pět, na který na kterých teďka ty radary pracují. Takže to je docela dost praktický. Tady máme další roput, jo. To je hodně nice. Že zatím další enemáky nám to... Eee, ne to malo, ale to mi za stolek nevadí, to jsem spíš rád. <laughs> Každopádně tohle by bylo všechno pro tuhle epizodu. Já moc doufám, že se nám líbila. Pokud ano, můžete dát like, pokud ne, dejte dislike a pokud to jí nezapomeňte dát odber a taky se zapnout notifikace, ať vám neteče žádný příští upload. Každopádně já jsem na to a doufám, že se mi udal. Švedá. Čau, čau.